Páni kardinálové, ctihodní bratři, biskupské a kněžské služby, drazí bratři a sestry, milí mladí přátelé. S velikou radostí se s vámi setkávám dnes ráno, když se chýli se koncem apoštolská cesta milované České republice. A tutti rivolgo il mio cordiale saluto, in modo particolare al cardinale arcivescovo, al quale sono grato per le parole che mi ha indirizzato a nome vostro all'inizio della celebrazione e per il bel regalo che mi ha fatto. Il mio saluto si estende agli altri cardinali, ai vescovi, ai sacerdoti, alle persone consacrate, ai rappresentanti dei movimenti e delle associazioni laicali e specialmente ai giovani. Saluto con deferenza il signor Presidente della Repubblica, al quale presento un cordiale augurio in occasione della sua festa onomastica. Augurio che mi piace indirizzare a coloro che portano il nome di Wenceslao e all'intero popolo ceco nel giorno della sua festa nazionale. Všechny srdečně zdravím, především pana kardinála arcibiskupa, jemuž jsem vděčný za slova, která mi přednesl vaším jménem na začátku této eucharistické slavnosti. Svůj pozdrav adresuji i dalším kardinálům, biskupům, kněžím a zasvěceným osobám, představitelům laických hnutí a sdružení a obzvláště mládeži. Vítám pana prezidenta republiky, jemuž srdečně blahopřeji k jeho jmeninám. Blahopřání posílám všem, kdo nosí jméno Václav, a celému českému lidu v den jeho státního svátku. Questa mattina ci riunisce attorno all'altare il ricordo glorioso del martire San Wenceslao, del quale ho potuto venerare la reliquia prima della Santa Messa nella basilica a lui dedicata. Egli ha versato il sangue sulla vostra terra e la sua aquila da voi scelta come stemma dell'odierna visita, lo ha ricordato poco fa il vostro cardinale arcivescovo, costituisce l'emblema storico della nobile nazione ceca. Questo grande santo, che voi amate chiamare eterno principe dei cechi, ci invita a seguire sempre e fedelmente Cristo. Ci invita ad essere santi. Egli stesso è il modello di santità per tutti, specialmente per quanti guidano le sorti delle comunità e dei popoli. Ma ci chiediamo, ai nostri giorni, la santità è ancora attuale? O non è piuttosto un tema poco attraente ed importante? Non si ricercano oggi più il successo e la gloria degli uomini? Quanto dura però e quanto vale il successo terreno? Dnes dopoledne nás u oltáře sjednocuje slavná vzpomínka na mučedníka svatého Václava. Jehož relikvie jsem před mší svatou uctil v bazilice jemu zasvěcené. Svou krví skropil vaši zem, jeho orlice, kterou jste vybrali jako znak mé návštěvy zde, před chvílí to připomněl váš kardinál arcibiskup, je historickým symbolem vznešeného českého národa. Tento veliký světec, kterého rádi nazýváte věčným knížetem Čechů, nás zve, abychom vytrvale a věrně následovali Krista, vybízí nás, abychom byli svatí. On sám je vzorem svatosti pro všechny, obzvláště pro ty, kteří řídí osudy společnosti a národa. Avšak ptáme se, je svatost v dnešní době ještě aktuální, anebo je to spíše něco, co je málo přitažlivé a nedůležité? Nehledají se dnes více úspěch a lidská sláva? Avšak jak dlouho trvá a jakou cenu má pozemský úspěch? Il secolo passato, e questa vostra terra ne è stata testimone, ha visto cadere non pochi potenti che parevano giunti ad altezze quasi irraggiungibili.
All'improvviso si sono ritrovati privi del loro potere. Chi ha negato e continua a negare Dio e di conseguenza non rispetta l'uomo sembra avere vita facile e conseguire un successo materiale. Ma basta scrostare la superficie per constatare che in queste persone c'è tristezza e insoddisfazione. Solo chi conserva nel cuore il santo timore di Dio ha fiducia anche nell'uomo e spende la sua esistenza per costruire un mondo più giusto e fraterno. C'è bisogno di persone che siano credenti e credibili, pronte a diffondere in ogni ambito della società quei principi e ideali cristiani ai quali si ispira la loro azione. Questa è la santità, vocazione universale di tutti i battezzati, che spinge a compiere il proprio dovere con fedeltà e coraggio, guardando non al proprio interesse egoistico, bensì al bene comune e ricercando in ogni momento la volontà divina. Minulé století, a vaše země toho byla svědkem, vidělo padnout nemálo mocných, o nich se zdálo, že dosáhli výšin takřka závratných. A najednou byla jejich moc pryč. Ti, kdo popírají Boha a v důsledku toho postrádají úctu k člověku, mají, zdá se, snadný život a dosahují materiálního úspěchu. Stačí však nahlédnout pod povrch a zjistíme, že tito lidé jsou nešťastní a nespokojení. Pouze ten, kdo v srdci uchovává posvátnou bázeň Boží, má důvěru i v člověka a dokáže věnovat svůj život vytvoření spravedlivějšího a bratrského světa. Dnes je třeba lidí věřících a věrohodných, připravených rozšířit do každé oblasti společnosti ty křesťanské zásady a ideály, jimiž se inspiruje jejich jednání. To je svatost, univerzální povolání všech pokřtěných, které je vede, aby plnili své povinnosti věrně a s odvahou, aby nehleděli na vlastní sobecký zájem, ale na společné dobro a hledali v každém okamžiku Boží vůli. Nella pagina evangelica abbiamo ascoltato al riguardo parole assai chiare. Quale vantaggio, afferma Gesù, avrà un uomo se guadagnerà il mondo intero ma perderà la propria vita? Ci stimola così a considerare che il valore autentico dell'esistenza umana non è commisurato solo sui beni terreni, interessi passeggeri, perché non sono le realtà materiali ad appagare la sete profonda di senso e di felicità che c'è nel cuore di ogni persona. Per questo Gesù non esita a proporre ai suoi discepoli la vita stretta della santità. Chi perderà la propria vita per causa mia la troverà. E con decisione ci ripete questa mattina: se qualcuno vuole venire dietro a me, rinneghi se stesso, prenda la sua croce e mi segua. Certamente è un linguaggio duro, difficile da accettare e mettere in pratica, ma la testimonianza dei santi e delle sante assicura che è possibile a tutti se ci si fida e ci si affida a Cristo. Il loro esempio incoraggia chi si dice cristiano ad essere credibile, cioè coerente con i principi e la fede che professa. Non basta infatti apparire buoni ed onesti, occorre esserlo realmente. E buono ed onesto è colui che non copre con il suo io la luce di Dio, non mette davanti se stesso, ma lascia trasparire Dio. V evangeliu jsme k tomu zcela jasně slyšeli, neboť co prospěje, říká Ježíš, člověku, když získá celý svět, ale ztratí svou duši. Pán nás tak vybízí,
abychom si uvědomili, že skutečnou hodnotu lidské existence nelze měřit jen pozemskými statky a pomíjivými zájmy. Nejsou to hmotné věci, které by uspokojily nesmírnou touhu, ukrytou v srdci každého člověka po nalezení smyslu vlastního života a po štěstí. Proto Ježíš neváhá navrhnout svým učedníkům úzkou cestu svatosti. Kdo však svůj život pro mne ztratí, nalezne ho. A dnes nám jasně opakuje, kdo chce jít za mnou, zapři sám sebe, vezmi svůj kříž a následuj mě. Jistě, je to tvrdá řeč a je těžké ji přijmout a uskutečnit. Svědectví svědců a světic nám však dokazuje, že je to možné pro všechny, zvěří-li se člověk Kristu a spolehne se na něj. Příklad svatých povzbuzuje každého, kdo si říká křesťan, aby byl důvěryhodný, tedy žil v souladu s principy víry, kterou vyznává. Opravdu nestačí působit zdáním dobrého a čestného člověka. Je třeba jim skutečně být. A dobrý a čestný je ten, kdo nezakrývá sám sebou světlo Boží, nevynáší sebe, nýbrž nechává skrze sebe prosvítat Boha. Questa è la lezione di vita di San Venceslao, che ebbe il coraggio di anteporre il regno dei cieli al fascino del potere terreno. Il suo sguardo non si staccò mai da Gesù Cristo, il quale patì per noi, lasciandoci un esempio perché ne seguiamo le orme, come scrive San Pietro nella seconda lettera poc'anzi proclamata. Quale docile discepolo del Signore, il giovane sovrano Venceslao si mantenne fedele agli insegnamenti evangelici che gli aveva impartito la Santa Nonna, la martire Ludmilla. Seguendoli, ancora prima di impegnarsi nel costruire una convivenza pacifica all'interno della patria e con i paesi confinanti, si adoperò per propagare la fede cristiana, chiamando sacerdoti e costruendo chiese. Nella prima narrazione paleoslava si legge che soccorreva i ministri di Dio e abbellì anche molte chiese e che beneficava i poveri, vestiva gli ignudi, dava da mangiare agli affamati, accoglieva i pellegrini proprio come vuole il Vangelo. Non tollerava che si facesse ingiustizia alle vedove, amava tutti gli uomini, poveri o ricchi che fossero. Imparò dal Signore ad essere misericordioso e pietoso ed animato da spirito evangelico giunse a perdonare persino il fratello che aveva attentato alla sua vita. Giustamente pertanto lo invocate come erede della vostra nazione e in un canto a voi ben noto gli domandate di non permettere che essa perisca. To je i poučení ze života svatého Václava, který měl odvahu dát přednost královský nebeskému před kouzlem pozemské moci. Jeho pohled se nikdy neodloučil od Ježíše Krista, který za nás trpěl a dal nám tak příklad, abychom šli v jeho stopách, jak píše svatý Petr v 2. čtení, které jsme před chvílí slyšeli. Jako Pánův poslušný učedník, mladý kníže Václav zůstal věrný učení evangelia, jež mu vštípila jeho svatá babička, mučednice Ludmila. Proto ještě předtím, než se pustil do budování pokojného soužití ve své vlasti a se sousedními zeměmi, postaral se, aby upevnil křesťanskou víru. Proto povolával kněze a stavěl kostely. V první staroslověnské legendě čteme, že přisluhoval služebníkům božím, mnohé kostely zdobil zlatem a že všem chudým prokazoval dobrodiní, nahé odíval, lačné krmil, pocestné přijímal podle slov evangelia, vdovám nedal ukřivdit, všechny lidi, chudé i bohaté, miloval.
Od Pána se naučil být milosrdný a milostivý. A protchnut duchem evangelia dokázal odpustit bratru, který usiloval o jeho život. Právem ho proto vzýváte jako dědice svého národa a ve vám dobře známé písně jej prosíte, aby mu nedal zahynout. Venceslao è morto martire per Cristo. È interessante notare che il fratello Boleslao riuscì, uccidendolo, ad impadronirsi del trono di Praga, ma la corona che in seguito si imponevano sulla testa i suoi successori non portava il suo nome, porta invece il nome di Venceslao, a testimonianza che il trono del re che giudica i poveri nella verità resterà saldo in eterno. Questo fatto viene giudicato come un meraviglioso intervento di Dio che non abbandona i suoi fedeli. Vincente vinse il crudele vincitore, similmente a Cristo sulla croce, ed il sangue del martire non ha chiamato odio e vendetta, bensì perdono e pace. Václav zemřel jako mučedník pro Krista. Je zajímavé si povšimnout, že Boleslav se sice bratrovraždou zmocnil pražského knížecího stolce, avšak koruna, kterou si pak vkládali na hlavu jeho následovníci, nenesla Boleslavovo jméno. Nese naopak jméno svatého Václava. Na svědectví, že trůn krále, který soudí chudáky spravedlivě, bude stát na věky. To lze hodnotit jako zázračný zásah Boha, který neopouští své věrné. Nevinný poražený zvítězil nad krutým nepřítelem, stejně jako Kristus na kříži. A krev mučedníka nevolala po nenávisti a pomstě, ale po odpuštění a míru. Cari fratelli e sorelle, ringraziamo insieme in questa Eucaristia il Signore per aver donato alla vostra patria e alla Chiesa universale questo santo sovrano. Preghiamo al tempo stesso perché come Lui anche noi camminiamo con passo spedito verso la santità. È certamente difficile, poiché la fede è sempre esposta a molteplici sfide, ma quando ci si lascia attrarre da Dio, che è verità, il cammino si fa deciso perché si sperimenta la forza del suo amore. Ci ottenga questa grazia l'intercessione di San Venceslao e degli altri santi protettori delle terre ceche. Ci protegga e ci assista sempre Maria, Regina della pace e Madre dell'amore. Amen. Drazí bratři a drahé sestry, poděkujme společně v této Eucharistii Pánu, že vaší vlasti a církvi dal tohoto svatého panovníka. Zároveň se modleme, abychom jako on i my rozhodným krokem putovali ke svatosti. Je to samozřejmě těžké, neboť víra je stále vystavována mnoha zkouškám. Když se však necháme přitahovat Bohem, který je pravda, bude náš krok pevný, protože poznáme sílu jeho lásky. Kež tuto milost získáme na přímluvu svatého Václava a dalších svatých ochránců českých zemí. Ať nás ochraňuje a vždy nám pomáhá Panna Maria, královna míru a matka lásky. Amen. Glorioso del martire San Venceslao, del quale ho potuto venerare la reliquia prima della Santa Messa nella basilica a lui dedicata. Egli ha versato il sangue sulla vostra terra e la sua aquila da voi scelta come stemma dell'odierna visita, lo ha ricordato poco fa il vostro cardinale arcivescovo, costituisce l'emblema storico della nobile nazione ceca. Questo grande santo che voi amate chiamare il cardinale arcivescovo, al quale sono grato per le parole che mi ha indirizzato a nome vostro all'inizio della celebrazione e per il bel regalo che mi ha fatto.
Il mio saluto si estende agli altri cardinali, ai vescovi, ai sacerdoti, alle persone consacrate, ai rappresentanti dei movimenti e delle associazioni laicali e specialmente ai giovani. Saluto con deferenza il signor Presidente della Repubblica, al quale presento un cordiale augurio in occasione della sua festa onomastica. Augurio che mi piace indirizzare a coloro che portano il nome di Wenceslao e all'intero popolo ceco nel giorno della sua festa nazionale. Všechny srdečně zdravím, především pana kardinála arcibiskupa, jemuž jsem vděčný za slova, která mi přednesl vaším jménem na začátku této eucharistické slavnosti. Svůj Panie kardynalowie, ctihodní bratři, biskupské a kněžské služby, drazí bratři a sestry, milí mladí přátelé. S velikou radostí se s vámi setkávám dnes ráno, když se chýlí se koncem apoštolská cesta milované České republice. A tutti rivolgo il mio cordiale saluto. In modo particolare pozdrav adresuji i dalším kardinálům, biskupům, kněžím a zasvěceným osobám, představitelům laických hnutí a sdružení a obzvláště mládeži. Vítám pana prezidenta republiky, jemuž srdečně blahopřeji k jeho jmeninám. Blahopřání posílám všem, kdo nosí jméno Václav, a celému českému lidu v den jeho státního svátku. Questa mattina ci riunisce attorno all'altare il ricordo